Je to odstupňované podle obtížnosti. 2, 3, 5, 7. Pod těmi čísly jsou pak schované výsledky. Vy si můžete vybrat, co chcete. Tady máte jedeme na hory, slovní úlohy, tady máte pohádky. So let's start today. It's going to be about lots of questions. My first question is, can you imagine your heaven or hell? Kdybyste měli psát nějaký článek, tak co byste museli udělat předtím, než byste ho začali psát? Podporu nadání bychom spíše očekávali ve velkém městě, v hlavním městě nebo na soukromých školách, ale my jsme dneska v Klatovech. Žáci z parlamentu z Osmice vytvořili podcast. Jako první si zvolili svoji paní učitelku třídní. Zdravím všechny do našeho prvního podcastu. Je tu Roman, Pavel a Lucka. Paní ředitelko, jak vznikl koncept podpory nadání na vaší škole? My jsme podporovali žáky, kteří jsou vlastně na tom opačném spektru, žáky handicapované, a potřebovali jsme nějakým způsobem vyrovnat tenhle ten rozdíl, nějakým způsobem se zaměřit i na to opačné spektrum. S jazykovýma skupinama pracujeme už od třetí třídy, už od začátku. My heaven is like traveling and a feeling of freedom. Je to hrozně různorodý. Někdo prostě, někomu se ta angličtina jenom líbí, protože je prostě tím in a je zajímavý. Někdo má důvod, že chce rozumět filmu, ale dost často už se teď stává, že děti přemýšlí o své budoucnosti. Já jsem z Rakouska, takže můj rodný jazyk je němčina. Já jsem se narodila ve Vídni. Já bych se chtěla stát učitelkou angličtiny a němčiny. Náš koncept vlastně prorůstá celým systémem školy. On má vlastně takové tři úrovně. Ta první úroveň je to bezpečné klima a podnětné prostředí. Tam hodně sázíme na práci třídních učitelů z kolektivy svých tříd a tomu napomáhá i školní poradenské pracoviště. Druhá úroveň je samotná diferenciace vzdělávání, ať se týká diferenciace ve třídách nebo právě v těch barevných hodinách a barevných seminářích. Chci, aby měli zažitou tu numeriku, protože to je dneska, si myslím, alfa, omega, je to problém na tom druhém stupni potom. Tady máte kontrolu, hoši, tady a ukážete mi na smajlíkovi, jak se vám to povedlo, jo? Takže vy jste poslední skupinka a pak už to máme hotový. Něco se snažím vymyslet sama, něco máme z matematiky pro bystré hlavy, nebo třeba některé děti i nosí sami nějaké úkoly, že třeba přinesou a pančelko a teď jako mě chtějí nachytat, takže to se jim líbí nejvíc. Máte tam spoustu dějepisných údajů, spoustu nějakých jako dalších důležitých věcí. Samozřejmě v té češtině je spousta témat, která nejsou úplně jako zábavná, což je klasika takové to procvičování pravopisu, asi diktáty nikdo úplně nemiluje. Nicméně spousta témat, které se dají dost efektivně využít té výuce, a jedno z těch témat, co jsme tady vlastně vybrali my, je takový náhled do té žurnalistiky, řekněme. Mohla byste nám popsat, jak u vás probíhají barevné hodiny a barevné semináře? Určitě, tak barevné hodiny u nás probíhají od 3. do 9. třídy a máme na druhém stupni vlastně 3 paralelní třídy a do těch 3 tříd nám naskakují 4 učitelé matematiky a českého jazyka a vlastně ten 4. učitel vede tu barevnou hodinu. Někdo je lepší na geometrii, někdo je lepší na aritmetiku, čili tam vlastně ten vyučující určí, tak dneska jdeš na barevnou ty a ty. A oni někdy, děti sami se hlásí, že jim můžu taky, tak jako jim ten prostor samozřejmě dáváme. A někdo pak sám vyhodnotí, paní Žilko, já už chci zůstat tady. Já přišla do školy tady v češtinu. No, mě přišli na u 5. třídu. No, i mně se tam dobře líbilo. Baví mě nejvíc matematika, čeština. Vytvarná výchova. Budeme se věnovat po skupinkách práci. Jedna skupinka nám vyluští bludiště, druhá skupinka se bude snažit dostat na bruslení a třetí skupinka se bude snažit o zobotama naprogramovat nám vločku. Oddělení u okna jsou takový ty rychlíci, tak jim tam dávám ještě práce navíc. A tady zase potom pracuju na něčem jiným, jinak je to taky s národnostními menšinami, kdy třeba nerozumí, takže tam ještě jako překládáme. My jsme začali s tímto způsobem výuky zhruba v 6. třídě, protože asi kolem toho 12. roku
se nám zdá, že taková ideální doba začít s některými šikovnějšími diferenciovat výuku. To znamená, že oni potom pokračují dál tvorbou jednoduchých robotů, jako vidíte tady. S těmito roboty se naši žáci zúčastnili soutěže pořádané krajským úřadem, vybojovali třetí místo v rychlosti a čtvrté místo v designu. Tyhle hodiny jsou asi nejlepší v tom, že můžeme pracovat spolu a že si to zkusíme prakticky, nesedíme jenom u počítače a to je to hlavní na tom. To se mi líbí.